čeká teďka Mikulčický památník v letošní sezóně? Letošní sezóna je pro nás 55. taková maličko jubilejní. My se z toho velmi těšíme. A letos právě zajímavé také tím, že jsme zahájili tuto sezónu víceméně mimo tento nový návštěvnický objekt vlastně 1. dubna, ale po 14 dnech jsme se přestěhovali na zkušební provoz do tohoto nového centra. Do 1. května jsme prováděli zkušební provoz velmi úspěšně, s velkým návštěvnickým zájmem. 1. května byla budova otevřena, včetně vyhlídkové věže, která má 30 metrů výšky. A v podstatě od té doby tady provázíme návštěvníky, školní skupiny, další lidi, cestovní skupiny a podobně. V současné době jsme v době, kdy vlastně končí školní rok, to znamená, máme tady teďka největší nápor hlavně v dětských skupinách, přijíždí sem děti ze škol, mají tady připravené tematické programy, které se týkají velkomoravských aktivit, velkomoravských programů. Jo, máme tady pro ně určité skupinové nabídku, balíčku, které dáváme dětem k dispozici nebo pedagogům k dispozici a děti potom prochází tímto nějakým takovým kurzem, bych tady řekl, aktivitami, prochází celý areál, seznamují se s různými kostely, s jeho charakteristikou, s přírodou a prostě vnímají toto prostředí jako zajímavost, která je jedinečná pro ty velkomoravské aktivity v tom svém celku a velikosti. Což se v tom zdůrazňuje právě z pohledu té věže, to znamená, když návštěvník nahoru vystoupá po těch 155 schodech, tak uvidí z té výšky 30 metrů celý velkomoravský areál Mikulčicích ve své jedinečnosti a velikosti jako rozsáhlé, víceméně od 15. století nedotčené území, které bylo zachováno a které tady vlastně bylo jakoby třeba Pompeje zavaleno plátem a hlínou, které se nanesla řeka Morava zaplavila, protože ukryla i poklady, které archeologové od roku 54 tady potom postupně nacházeli. Vy teďka chystáte určitě velkou slavnost, bude to teďka na Cyrila a Metodě, že? Takže můžete tomu trošku osvětlit, co se tady bude dít? Mohu, samozřejmě. Náš program tady v letošním roce právě z ohledu na tu novou budovu je velmi bohatý. Dali jsme si letos takový cíl, že víceméně si zkusíme kolektivu 6 pracovníků, stálých pracovníků a dalších kolektivů sezónních pracovníků vytvořit určitý model, nový model aktivit programových, kulturních, doprovodných pořadů i duchovních a víceméně zkoušíme, co vlastně všechno zvládneme, nebo také, co návštěvníci očekávají, případně co bychom jim ještě mohli do toho programu doplnit. Takže tento zkušební rok je velmi bohatý, také tento zkušební rok 55. návštěvní sezóny je velmi bohatý. Kromě jiných akcí, ta nejvýznamnější, která tady byla zmíněna, je právě Cyrilometodějská pouť Podluží, která bude 5. července. Vlastně ta pouť na ten svátek svatého Cyrila a Metoděje navazuje na pouť na Velehradě, to znamená, jak poutníci nebo jak duchovní a poutníci skončí na Velehradě. Ti, kteří tam případně nebyli nebo duchovní, přejíždí potom sem k nám. A tady odpoledne někdy od 15. 16. hodin začíná vlastně pouť Podluží za účastí velkého množství krojovaných a dalších poutníků, kteří se tady zúčastní bohoslužby k uctění svatého Cyrila a Metoděje, kteří tímto prostředím určitě prošli, nemohli ho minout, zatím sice tady nebyly žádné doklady od nich nalezeny, že by tady zůstala pouze nějaká výrazná stopa, ale ty kostely a další věci s tím spojené s tímto archeologickým nalezištěm prostě určitě dokladují, že tady museli Cyrila a Metoděje projít. Proto ta pouť tady je takto významná a letos její organizace ujali Čejkovice, takže tady očekáváme poutníky především z té hanácko-slovácké oblasti, ale budou tady z Podluží, z Kyjovska, z další okolí. Takže na to pout všechny, kteří vidí tento pořad, bych rád pozval 5. července odpoledne. Kromě toho tady máme samozřejmě celou řadu dalších aktivit, které tady pořádáme. Každý víkend se tady něco děje, kromě základních prohlídek s průvodcem, prohlídky areálu samostatně, výstupu na vyhlídkovou věž. Jsou tady další programy, například příští týden 26. až 28. Bohužel zrovna, když jsou strážnické slavnosti, ale nicméně při cestě ze strážnice se tady lidé mohou stavit, je to zase jiná kulturní aktivita, turistický cíl významný. Tady bude takový víkend se skupinou kmenovým svazem, s členy kmenového svazu Styrke, což jsou lidé, mladí lidé, kteří se zabývají živou historií, to znamená, žijí jako Slované, žijí jako Germáni, žijí jako Římané, prostě Vikingové. Budou tady různé skupiny, snad počtu až 100-120 lidí, účastníků, budou ukazovat život v těch svých stanech, ve svých táborech, kolem svých táborových ohňů, budou zde provádět určité ukázky bojů,
možná i nějaké takové tematické pořady, jako tedy svatba nebo další věci, které oni mají nastudované nebo připraveny pro návštěvníky. A je to vždycky velmi zajímavé a návštěvnicky velmi lákavé. Na to vás velmi zvu. A potom co dál? Sezona končí na podzim, to znamená v září. Naše sezóna tady na památníku Mikulčství končí, ta hlavní sezóna končí v říjnu, tedy 31. října. Do té doby samozřejmě od toho září budeme mít celou řadu zase dalších zajímavých věcí, které najdete na našich internetových stránkách, které souvisí s Masarykem muzeem v Hodoníně, a v podstatě potom bychom chtěli nějak zase, to souvisí s tou novou nějakou koncepcí naší činnosti, tady máme nový pavilon, tudíž v zimním období připravujeme širší nabídku pro školy. Chceme, aby školy, pedagogové, učitelé sem přijeli i v zimním období se svými dětmi a v novém prostředí, v tom vytopeném, řekl bych, sále, teplém sále nebo vůbec tomu pavilonu, mohli prostě provést, prostě být s dětmi i v zimním období a dozvědět se mnoho zajímavých informací o Velké Moravě, o jejich historii, bohatství těch nálezů i o vlastně historii zkoumání tady památníku Mikulčicích. Takže František Synek, vedoucí památníku Velké Moravy tady v Mikulčicích, já děkuju. A ještě taková jen otázka, ta křivka návštěvnosti jde navrch? Křivka návštěvnosti jde velmi navrch, já se z toho velmi těším. Nechci samozřejmě se s tím moc chválit, nicméně v skutečnosti je, že když jsem sem v roce 2006 nastoupil, tak návštěvnost byla 8 000 návštěvníků během té sezóny od dubna do října. V loňském roce jsme měli 25 000 návštěvníků, letos máme, dneska je 15. nebo kolikátého června, máme návštěvnost 8,5 tisíce. To znamená, někdy v polovině srpna čekáme 12 000 návštěvníka a předpokládám, že tak, jak byl plán, dosáhneme nějakých 35-40 tisíc letošním roce, což bychom byli velmi spokojeni a byli by spokojeni naši vedoucí. Tak děkuju.